If we ever broke up, I'd never be sad. Okay, I already sang this song in Chinese, but still so much subscribers want to hear it in Czech language. So today, I'm gonna do it. Když se rozejdem, nebudu smutná. Přemýšlím o tom, co jsem s tebou měla. Když se rozejdem. Když se rozejdem, moc se zavolám. Řeknu mu, jak jsi mě furt proklínal. Když se rozejdem.